Příspěvek číslo 69, 2018. Dnes budu zase mít pár věcí k zamýšlení, jak jinak. Začneme třemi odkazy. Pohodár.com, překlady John Lennon, Imagine. A pak následují dva odkazy na YouTube. Ono, navzdory tomu, co se na světě dneska děje, jsme nejspíš blíž než kdy v historii k naplnění obsahu jeho písně. Jo, lidé mohou poprvé v historii vlastně sdílet s celou planetou a komunikovat přímo bez prostředníků, a tím myslím jakých politiků, spasitelů, kazatelů nebo vojevůdců. Dobrý citát tam je: násilí plodí vždycky zase násilí. Pak je tu odkaz na českou Wikipedii pod heslo civilizace a schválně si zkuste nastudovat, co to vlastně je, protože pak si uvědomíte, že to, co je kolem nás, tyhle ty definice jaksi moc nesplňuje. Jo, třeba tohle, zase odkaz na YouTube, že je třeba civilizace, jako vážně, sorry jako, ale nevěřte mi nosy na bulíka. Pak je to odkaz na další YouTube. Jo, chápu, jo, že má někdo nutkavý pocit postavit se do čela tohohle marastu a říká si pak nějaký vůdce civilizovaného světa, ale že má někdo další nutkání k němu potom zhlížet, to už mi hlava vůbec nebere. Když tak další odkaz zase na YouTube. Pak je tu odkaz na Google Search, Satire Image School. Nebo další odkaz na YouTube. Jo, ten když tak není úplně vhodný pro práci, jo, možná že nějaká vulgarizmy a podobně. Ale je tam dobrý citát. Proč nám skvělá technika, která šetří práci a usnadňuje život, dosud přinesla tak málo štěstí? No, odpověď je prostá. Zase ještě ta citace. Protože jsme se ji nenaučili rozumně používat. Albert Einstein. Ono zvládnout poučit se z chyb, jak se říká, je dobré, jo, ale ještě lepší je, myslím, chyby nedělat. Celá nedávno jsem měl ještě v té době víc jak hodinu dlouhý a myslím dost podnětný rozhovor o, řekněme, kapitalismu, spíš o dnešní společnosti s někým, koho, protože mi nenapadlo se ptát na svolení o zveřejnění, nazveme prostě jen kamarád, jo, aniž bychom třeba i naznačovali, kde třeba pracuje. Nejvíc zajímavá byla asi diskuze o vzájemné pomoci a přitom sobeckosti. Vyprávěl mi například, jak stál ve frontě v obchodě, jo, kde jedna holka, kterou nemá rád, neměla na zaplacení. Chyběly asi tak 3 koruny a prodavačka zase neměla zpátky. On jí nějak pomáhat nechtěl, ale v momentě, kdy se na ní otočila s prosbou, jestli ty 3 koruny nemá, tak jí je dal. Shodli jsme se velmi snadno na tom, že jí nepomáhal z nějakého altruismu, ale proto, aby se nemusel cítit blbě. A aby nemusel čekat ve frontě ještě, jo. Čili vlastně to dělá kvůli sobě. Někdo tomu říká svědomí, jiný třeba, aby se na mě ostatní nedívali jako na vola. Čili jde vlastně o image. No a zabil to, řekněme, o chvíli později, kdy mi sám navídl bundu, ačkoliv mi nebyla zima. A nemohl jsem si odpustit dotaz, proč to udělal. No, prý, abych tam ještě chvíli zůstal, asi abych nemrznul, a mohli jsme si pokecat. Jo, prostě abych neodešel kvůli zimě. Takže jsme se zasmáli, že vlastně žádné dobro není a všichni děláme cokoliv jen vlastně pro svůj vlastní užitek, jo. Celkem jsme se vlastně shodli i na tom, že je v našem sobeckém zájmu nebránit společnosti, kde by lidskou práci převzali stroje, aneb, cituji, mně je celkem jedno, jestli někdo na polích cípne, protože se udře za puhem s krávou, ale už mi sakra není jedno, že tam místo něj nepracuje autonomní traktor, protože ten toho jídla vyrobí 1000x víc, a tedy já ho budu mít víc, anebo bude o dost levnější, takže můj zájem je, aby tam ten chlap nepracoval. Jo, ale co bude jinak dělat, a jestli vůbec bude dělat, to už je mi fuk. Konec citace. Protože dnes zatím není možnost podporovat nový systém, protože prakticky neexistuje, je alespoň možnost nepodporovat ten současný. Jenže, když o světu nic nevíme, jak se pak můžeme zase rozhodnout? A nejjednodušší je prostě ignorace, že? Když nechci, tak nemusím. Nabízíte půjčky? Nepotřebuji. Nabízíte každý rok nový mobil? Nemám zájem. Maso z brokochovu? Sorry jako.
Docela byla zajímavá také debata o moci. Nakonec se to teda rozseklo zcela náhodou, kdy se bavilo se svým bráchou a u téma koček nadhodil, že kočka si jde mazlit jen když má hlad a že kdy jí dají všechno, tak na ně kašle. A to je právě ono. Když má člověk naplněny své potřeby, nepotřebuje už nikomu podlézat nebo mu lézt do zadku a tím pádem nad ním ten druhý ztrácí svou moc. A pokud nemůže někdo ovládat jiné, nemůže ani skrze ně oblížit někomu třetímu. Mimochodem, mrkněte se třeba na Wikipedii, jo? Bledě modrá tečka. Zkuste na té fotce najít tak jasně důležité a mocné pány, jo? Či snad odlišit sféru jejich vlivu a zabrané území, jako jsou Trump, Putin, Stalin, Hitler, Zeman, Xi Kim a tak dále. Tato jejich úzovkách moc je v porovnání s vesmírem naprosto bezvýznamná. Jo? A ne, jak bylo na konci druhého filmu Původní planety opic. Cituji. V jedné z nesčetných miliard galaxií existuje hvězda střední velikosti. Na jedné z jejich oběžnic, modré a nepříliš významné planetě, právě přestal existovat veškerý život. Konec citace. A vesmír by byl... A co jako? My vlastně vedeme války pro slávu bojevůců, která ve vesmíru nic neznamená a bledne v porovnání s jeho velikostí, nehledě na zdroje naše sluneční soustavy. A vedeme vlastně války pro ty zdroje, jejich získaný součet je naprosto zase bezvýznamný v porovnání se zdroji celého vesmíru. Jo, často navíc si plítáme víc zdrojů, včetně těch lidských, na válku, než pak následně získáme. Jsme vlastně jako dvě mraveniště, jo? Jejich mravenci se zabíjejí kvůli jedné mizerné kostce cukru, ačkoliv se má mraveniště, jsou ve skladišti obřího cukrovaru. Nejspíš asi nebudeme jediný blázni, jo? Kdo, řekněme o kapitalismu, nebo jak to dnešní systém nazvat, jo? Diskutují takto do hloubky, ať už mimo svět poníků, anebo jako někteří třeba i z poníky, jo? Bys odkaz na Reddit, jo? Anarchokapitalismus, My Little Pony, Capitalism is Magic, jo, nebo Reddit, My Little Pony, Economics in Equestria, protože tohoto jsem původně, že postoval na fóru Bronies.cz. Další jeho, řekněme, pochvaly v úvozovkách, jo, například na poruchovost nových aut, jo, protože on totiž dělá i na volné noze a jezdí dodávkami. A nebo na takové drobnosti, jo, jako že třeba nové auto nemá USB zásuvku, jo, což je v podstatě součástka za pár korun. Či proč není dorazové stahování okénka i u spolujezdce, jo, což je v podstatě spíš otázka na software. A nebo nedej bože na naši vládu, jo, snad ani nebudu kvůli mládeži už citovat, co o ní říkal. Slušně citovat, jo, se dá snad jen jeho deprimace z práce, kterou dělá rád, ale vedoucí mu ji dokáže krásně znechutit. V jeho firmě nastupuje robotizace. Tomu nevadí, jo. Sice to zatím znamená, že nové stroje jedou vedle těch starých úzokách blbých, jo, ale je prostě schopen relativně snadno zaučit nové pracovníky. Problém je, že když už se mu to povede, tak někdo nahoře přijde a člověka mu sebere na naprosto jinou činnost, nebo ho vyhodí úplně. Jo, protože nějaký prostě interní předpisy. Jo, a tady máš prostě další host a snaž se znovu. Jo, není divu, že ho to přestává bavit. Ostatně to asi každá práce, jo, kterou děláte pořád dokola, ať už stojíte za pásem nebo sedíte za počítačem. A výsledek je v podstatě žádný, protože je jedno, kolik toho uděláte, pořád se na vás valí znova to samý. Že jo. Zde vlastně zbývá některým kapitalistům už jen zatleskat. Protože vyrábět antikapitalisty i z příznivců kapitalismu, to už je teda kumšt. Pak tu mám pár videí, jo, která mi byla doporučena, řekněme, tím kámošem. První je nejen o našem panu premiérovi nebo o řepce či kvalitních kuřatech, ale hlavně o dnešní době. Toto všechno vlastně je jen její projev a důsledek. Pokud věříte na nějaký osud, tak můžete říct, že to prostě jinak nešlo. Jo, velké společenské změny většinou přicházejí v době, kdy pohár trpělivosti lidí přeteče, protože do té doby se daří držet takzvaně v lati, jo, libovými řečičkami o tom, jak vlastně stávky a protesty narušují blaho naší společnosti. První odkaz na Československou filmovou databázi ČSFD, Selský rozum, jo, to je řepka, takové Monsanto po česku řekněme, nebo odkaz na Českou televizi, jo, vysílání Selský rozum. Ono, co se týče těch komentářů na tom ČSFD, jo, tak tam se to jen hemží vulgarizmy a
nerad bych snad nějakému dítěti, jo, co by na to omylem klikne, způsobil duševní újmu, takže předtím teda varuju. Zatímco u prvního filmu, jo, se dal, řekněme, docela dobře přemýšlet, u toho druhého zase nechápu smysl, jo, a rovněž i vzhledem k množství vulgarismu, nevím, jestli doporučovat přímo ten odkaz na i samotný film, jo, ale kdybyste měli zájem, ta Československá filmová databáze Prezident Blaník nebo odkaz na YouTube, jo, search query Prezident Blaník. Údajně, jo, změnit svět není možné, mocní to prý nedovolí. To je taková otřepaná fráze. Přitom svět se nám mění přímo před očima, jo. Nevím, kteří mocní nedovolili, aby se situace pro běžné dělníky posunula od 19. století do 21. století, jo, tím myslím odbory, zdravotní péče, výše mest, čistota prostředí, délka pracovní doby, jo. Nejmarkantnější změny můžeme navíc sledovat na tzv. Zkostnatělých strukturách, jo. Nejlepší příklad by mohla být zrovna ona Marxova oblíbená Anglie, jo. Totiž královská rodina. Budeme brát jako fakt, že dřív se prostě třeba za zneuctění vlády či boha mohl někdo dostat i na šibenici. A dnes? Jo, představte si Anglii třeba v roce 1900, jak celá suverénně nejen, že dovolí členovi královské rodiny vzít si neurozenou ženu, navíc herečku, rozvedenou a ještě na poločené pleti, a nemusel se zdát titulu nebo trůnu, ale ještě aby odával rovněž čeno v kostele, jo? Jako správně technicky by asi mělo jít o negroidní rasu, ale tohle spojení prostě nejde přes jazyk, jo? Takže ať už tomu chcete říkat, jak chcete, já prostě používám ten termín. Jo? A to ne, že bych prostě chtěl jakoukoliv barvu pleti nadřazovat nad jinou, protože to není o pleti, ale o inteligenci, jo? A ta nesouvisí s barvou pleti, jo? Byť teda samozřejmě nemám absolutní jistotu, jo? Jak se ve středověku k takovým lidem dřív v Evropě stavili. Jo? Je dost možné, že to, co si myslíme, že o té době víme, je jako vždycky zase omyl. Jo? Podobně jako dřív si všichni mysleli, že je země placatá. Jo? Stačí se mrknout na YouTube nebo na hřebíček blog.idnes.cz. Takových podobných facek potřebuju prostě víc. Ostatně, alespoň co se říká, víte, kdy je moudrý člověk nejšťastnější? Když mu někdo prokáže, že se v něčem mýlí. A mimo trochu téma, jo, prostě odkaz na AZ citáty o moudrosti. Jo, prostě, jak vidno, tradice se mohou změnit, jo, a pravidla jsou od toho, aby se to ně porušovala. Pokud prostě nejste flexibilní, tak vymřete. A pokud kapitalismus zatím přežívá, ať už v jakékoliv podobě, znamená to, že se musí neustále měnit. A pokud se mění sám, lze ho i změnit. Protože pouze utopie je statická. Ona totiž ještě placatá země nemusí být jediný blud, jo, se kterým dnes žijeme. Dnes se budaří stále ještě třeba i v reklamách, jo, výstřel odkaz na TV spoty, jo, UP super ovocný bláznivé leto s Ježkem, jo. Je to zřejmě postavené na nějakési tradici, jo. Když si tomu tak věřili, tak to budeme prostě umělat do nekonečna. Co na tom sejde, že podobně jako u tradice třeba peněz, to má zcela chybné základy, jen to jaksi nevinně, že jo, indoktrinizuje názor lidí, hlavně dětí, že jo. Hold, Ježek nosí jabka nabodnutý na bodlinách, že jo? Ačkoliv sám žere přitom hmyz. Jo? Dřív třeba v půzovkách šířila bludy církev, jo? Mezi prostý lid, i když vzdělanci měli jiný názor. Jo? Dnes to může být podobné, jen místo kazatelům nasloucháme médiím. Jo? A to zase nic proti nutně církvi jako hromadně. Jo? Spousta objevitů procházela právě z církve. Mimo jiné třeba proto, že měli čas se v úzovkách zabývat nesmyslama, že jo, protože nemuseli makat někde na poli. Dnešek je prý nejvíc svobodná a vyspělá doma právě díky penězům. Že by? No, jako, bral bych jako zdůvodnění, že za to může kapitalismus, jo, protože ten v dřívější společnosti dokázal, že někomu nastolit podmínky, jo, pro velkou výrobu a rychlý rozvoj. A to, že svoboda, demokracie, případně s kapitalismem moc nesouvisí, jsem tu a případně v mé knize, která je v podstatě už 3 roky starý blábol, možná i víc, probídal mnohokrát. A pokud jde o vyspělost, odkaz třeba na National Geographic, jo. Obří říše, která neznala peníze ani obchody, jak fungovala ekonomika Inku. Cituji, jde to i bez peněz, stačí, když je k dispozici dost otroků. Konec citace. Jako já bych to neřekl lépe, že jo? Jenže ne lidských otroků, který jsou neefektivní, ale strojových otroků.
Nejspíš asi znáte, jo, co zbylo po nějaké civilizaci v Americe. Jo, jestli to byly Inkové nebo někdo před nimi, o tom se zatím jdou dohady. Víc odkaz na lomy a těžba. Pevnost Sacsayhuaman, nejpůsobější památka Inku. A ne ony slavné několika, případně několika set tunové kameny, jo, které se k sobě pasují na milimetr a často mají tak nepravidelné tvary, jako by se nám tím snad jejich tvůrci chtěli nějak vysmívat. Odkaz třeba na Google, jo. Sacsayhuaman, nebo jak se to čte, ruiny. Dokázali bychom to dnes? Jako nejspíš ano, jo, ale jen při této velikosti by to asi stálo dost práce. Ale dokázali bychom to bez naší technologie? Pak se tady zase nabízí otázka. Kdo je nebo byl vyspělejší? Jo, když tak odkaz na československou Wikipedii, na tu Sacsayhuaman, nebo jak se to čte. Protože 30 tisíc Indiánů, jo, nebo případně Inků, nebo kdo to buď byl, dokázalo údajně za 70 let postavit tuto pevnost. Asi holýma rukama v podstatě, jo. Porovnejte si to s tím, jak dlouho stajíme my o mnoho, jo, nejspíš až o 1000 let později tuto jednu katedrálu, vys odkaz na českou Wikipedii, jo, Sagrada Familia, nebo případně naše dálnice D1, jo. Jedno je ale jisté, ať už vyspělejší nebo ne, oni tu už nejsou. Tak si z toho můžeme vzít příklad a snažit se neskončit jako oni. Být námi bych raději moc nevyřvával, jak moc jsme vyspělí, aby si třeba o nás třeba nějací divoši v úzovkách pralese nemysleli, že jsme blázni. Protože to spíš oni mohou být ti, kdo tuto planetu zdědí. Protože žijí víceméně udržitelně, že jo, a jsou schopni hlavně přežít i v samotné přírodě. Naše v úzovkách civilizace s tím, jak se dusíme ve vlastním smogu, kácíme a vyplavujeme lesy či pralesy a pak brečíme, že je sucho nebo záplavy a hlavně otravujeme oceány, čili zdroj naší obživy, spíš vypadá na někoho, kdo s velkou radostí tancuje na vlastním hrobě. Asi bych rovněž netvrdil, že dnešek je nějaký absolutní vrchol našeho vývoje. Není to konec v technologiích, nebude to ani konečné společenské či ekonomické zřízení, protože zase to by byla prostě utopie, že jo, statický nemění svět a ten prostě nemůže přežít. Měl bych tě takový hezký jeden citát z jednoho filmečku, nebo spíš jednoho vtipu, jo. Je to skvělá civilizace z ušlechtilých kovů. Bohužel je zamořena parazity se čtyřmi chapadly. A nebo, jestli vděčíme konkurenci za dnešní svět, jako nepochybně asi, jo, konkurence a mnohé další vlivy během poslední etapy dějin vytvořila svět, který dnes známe, že jo? Protože se na něm prostě tak či onak podílela, ať už kladném nebo záporném. Ale máme se čím chlubit. Na jedné straně stavíme obrovské výškové budovy, jo? Máme nabytek potravin, jak kde, léčíme nemocné, lítáme do vesmíru, máme počítače, zábavu, vzdělávání, bohatství, relativní klid, charitu, odbory třeba, sociální systém, dobrovolníky, koníčky, možnost se přátelit. Ovšem na straně druhé máme války, chudobu, nemoci kvůli nedostatku peněz, zničené životní prostředí, život ve slamech či špíně, krádeže, vraždy, stres, život ve strachu, znásilňování, vykořisťování neúctu k druhým či planetě jako celku. Ale není to o tom, že buď to můžete mít jenom jedno nebo to druhé. Jo, chápu, že je celkem snadné uctívat konkurenci jako svatý grál blahobytu, pokud patříte třeba do té první skupiny. Kdo si mimochodem takhle představuje blahobyt a život ve třetím tisíciletí, vys odkaz na Seznam zprávy, víš se, kam se podíváš, severozápad Číny trápí další prašná bouře. Nebo to je civilizace? V čem se vlastně liší naše civilizace od lidí, kteří tu žili před 500 000 let? V obou případech nám planeta dává pěkně na prdel, když to musím říct takhle. Nebo zdravotnictví. Nejde mi teď o ty systémové věci, jako je třeba výplata nemocenské, jo, její zneužívání či raději předcházení nemocí. Jde spíš teď o to, jak s nemocnými pracujeme. Vemte si takového jednoho člověka, co chytí nějakou nemoc, ať už kvůli neschopence, jo, byť ta se často může vypsat zpětně, ale pak už nelze ověřit, zda byl člověk skutečně nemocí, jak tvrdí, jo, nebo jen kvůli obavě o své zdraví si zajede k lékaři, jo, jenže jeho nemoc je zrovna nakažlivá, ať už si to uvědomuje nebo ne. Pokud nemá auto, tak sedne na autobus či vlak a je velká šance, že nakazí nějaké další lidi cestou. No a když dojde k lékaři, často obvodnímu, sedne si
do čekárny s dalšími lidmi, kteří tam přišli třeba jen na preventivní prohlídku nebo s úplně jinou nemocí a opět je jistá, byť malá šance, že je nakazí. Původně jeden člověk, který spolehlivě šíří chorobu a náš systém a to jaksi není moc uspůsobený. Osobně bych jako nejlepší řešení viděl, kdy nemocný zůstane doma. Lékař za ním přijede, i kdyby to měl být třeba jen diagnostický robůtek a léky či nákup jako jídlo, mu rovněž doveze nějaká zásilková služba. Minimalizoval bychom tím šíření nemoci a jak vidíme, nemocní lidé mají vliv na ekonomiku, protože nepracují nebo pracují hůře, že jo? A rovněž spotřebávají zase zdroje na svoji léčbu. Takto by to teoreticky mohlo fungovat už dnes, a když jim řeknete, když budete nemocní, tak buďte doma, ať se vyléčíte, ale zároveň se na vás bude automaticky dívat jako na simulanty, sebereme vám první 3 dny mzdu a zbytek vás budeme platit jen z části, tak co si asi lidé vyberou? Nehledě na to, že pak následná léčba daného pacienta s rozvinutou nemocí nebo jejími následky, i kdyby zůstal sám, stojí mnohdy víc, než kolik se pak ušetřil na výplatě nemocenské. Ale co, že jo? Ani stát, ani pojišťovní zřejmě pojem prevence moc nechápou. Nejen u nemocí, jo, ale ani u kriminality. Problém je, že dneska nám ani sám trh neukazuje, že by moc na prevenci nějak dbal, že jo. Odkaz když tak na peníze.cz. Nemocenská náhrada mzdy v roce 2018, kalkulačka nová pravidla. Opět, jo, tady zase můžeme dojít k názoru, že kdyby lidé nemuseli povinně do práce nebo do školy, vyřešili bychom tím spoustu problémů. Byť i dnes existuje spousta dočasných řešení, jako například zvyšování nemocenské, v úzovkách donutit, jo, lidi vybrat si místo toho dovolenou a případně jiné. Jen jsme zase u toho. Pokud je na planetě tak málo zdrojů, jak někteří tvrdí, toto je jedna z cest, jak s nimi zbytečně neplýtvat. Jo? Jinými slovy, najednou jich možná bude dost pro všechny. Příklad, jo, jak třeba snadno lze smést námitky proti robotizaci ve stylu něco nejde, jo, a snadno myslím proto, že to je vlastně použití selského rozumu na základě znalosti stavu dnešních technologií, jo, tedy jsem to vymyslel jen já a kámoš, jo, kdyby se tím někdo zabýval, jo, jakože se teda zabývá jen nezávisle na mě, někdo skutečně chytrý a v oboru nejen, že by neměl problém to uvést do praxe, ale nejspíš by vymyslel něco mnohem lepšího. Podívejme se třeba, jak by mohli dostat padáka všichni lidé pracující v autoservisech. Můžeme namítnout, že dnešní auta by roboti opravili s dost velkými potížemi, protože u moderního auta máte kolikrát problém i vyměnit žárovku. Jo, třeba u mého Kia Picanto musím, pokud praskne u SPZ-ky, odšroubovat celou výplň zadních dveří a u předního světlometu vyměním bez prodloužené ruky jen potkávací či dálkovou žárovku. Jo. Pro parkovačku musím povytáhnout celý světlomet, protože se tam prostě nedostanu, jo, a to mám hubené ruce. Ale jdeme tomu předpokládejme, že by konečně někdo navrhoval auta tak, aby byla skutečně opravdu modulární. Jo? Prostě, jak se říká, kdyby výrobce musel povinně auto i servisovat, asi by ho dělal jinak. Jo? Prostě jednotlivé komponenty na sobě byly nezávislé, ale současně kompatibilní. Jo? Například, jak nyní jeden výrobce zahradní techniky, že jo? Kterého rádi ukazují třeba v receptáři Prima nápadů, používá stejný typ akumulátorů pro všechno nářadí. Tak prostě to samé, ale jen v globálu pro všechny výrobce. Ne povinně nařízené státem, ale povinně vynucené od potřeby trhu na trhu. Jo? Protože pro ty výrobce to je prašť jako uhoď. Jo? Jak by třeba roboti zajistili výměnu žárovky ve světlometu? No, dejme tomu, že by to nedokázali udělat na místě, nebo by jim to trvalo nějaký čas. A lidé by například neměli náladu čekat 10 minut na výměnu takové prkotiny, pokud by je tady auto si do servisu třeba nezajelo samo. Takže udělat světlomet jako modul. Auto by se přistavilo, diagnostika by sdělila, kde je problém, jo, to už u žárovek uměla lepší auta v roce 2002, robot by robotickým ramenem povolil pár šroubků, jo, opět už hezkých pár dekád není problém, vyjmul by celý světlomet, zasunul by do patice nebo soketu nový, podobně jako připojete nebo odpojete třeba flešku, a auto by během necelé minuty odjelo, jakmile by na ně došla řada, jo. A nebyl by problém díky online propojení přesně říci, kdy se máte do servisu přistavit, abyste nemuseli čekat, pokud by nepřijelo samo, jo. Ale jistě uznáte, že by to asi probíhalo mnohem rychleji, než například dnešní STK, které by vlastně už v té době bylo naprosto zbytečné, protože auta by se servisovala sama a protože by to třeba nikdo ani nemusel platit, nesnažil by se tomu i vyhýbat, jen aby na tom ušetřil. A pokud by jezdil na elektřinu, odpadla by zase i ztráta času u emisí, jo? Nehledě na to, že se během testů spotřebuje zbytečně zase další palivo.
Vyjmutý světlomet by pak putoval do výrobní linky na pás, kde by inteligentní stroj poznal svou částku i třeba podle QR kódu nebo podle umělé inteligence, která by pomocí kamery zjistila, co to vlastně je, tedy by i věděl, co s ní, jo, podle výstupu diagnostiky, takže by u světlometu oddělal kryt, jiné rameno by případně vyměnilo žárovku, pokud by to nezvládl už ten původní robot, že jo? Protože zase je mnohem efektivnější dělat roboty tak, aby zvládali všechno, že jo? Pak je nemusíte předělávat, stačí nahrát nový software. Pokud stroj dokáže světlomet vyrobit, umí ho i rozebrat a tedy vlastně i opravit. Když tak odkaz na YouTube. Vše podle jednoduchého principu, jo, že pokud je něco příliš komplikované, aby to udělal jeden robot najednou, rozloží se to prostě na víc jednodušších věcí pro více robotů, které prostě už zvládnou. Ta fleška, jo, je mimochodem hezký příklad, že lepší neznamená automaticky větší spotřeba zdrojů. Porovnejte si třeba dnešní flešku třeba 256 GB a flešku z dřívější doby třeba 32 MB. Já bych řekl, že jsou asi tak stejně velké, takže plastuje tam stejně a kdo jste viděli její vnitřnosti, je třeba odkaz na Google Search Flash Disk Chip Inside, tak těžko budete tvrdit, že nemůžeme místo 32 MB vyrábět 256 GB disky jen proto, že pro ty lepší nemáme dost materiálu. A tedy musíme lidi dělit na ty podřadnější a ty bohatší, protože v konečném důsledku výrobou horších čipů vlastně prožíváme zdroje pro všechny, protože nevyrábíme ty lepší. A tím pádem se těch horších vyrábí víc a tím pádem méně těch lepších. Ona oprava, jo, v nejhorším případě znamená rozebrat na součástky. Součástky poslat do skladu, špatnou recyklovanou recyklovat nebo nahradit a ze skladu přijdou součástky nové a pak to znovu postavím. Opraveno. Já byť v reálu by to nejspíš probíhalo prostě jen tak, že by se odstranila vadná součástka a místo ní by se dala nová. A ta stará součástka by zase šla na pás, kde by se s ní jednalo naprosto stejně jako s původním setlem. Diagnostika, rozebrat, vyměnit, složit, opraveno, případně připraveno k dalšímu použití. Kde je tam nutně potřeba v pořád práci člověka? No nikde, že jo. Je to jenom o technologické úrovni vyspělosti. Člověk není nejlepší věc ve vesmíru a tak složitý, aby se nedal nahradit. Mě by totiž zajímalo, zda ti, co nevěří v možnosti nahrazení lidské práce, vůbec znají již dnes dostupné robovysavače a robosekačky, anebo jim prostě nedochází souvislost. Či snad nejsou schopni alespoň interpolace, když už ne přenosu principu do dalších odvětví. Na to, že třeba topinkovače nebo kávovary často nahradili lidskou práci už dávno, jo, ve smyslu, že člověk vypadl z určitých částí řetězce přípravy kávy, byť ještě třeba jako totálně blbé stroje, jsme si už tak zvykli, že to ani nepovažujeme za důkaz nějaké změny. Ona existovala doba, kdy lidi neměli mobily, ona existovala doba, kdy si člověk musel na kávu nejprve namlít, než ji uvařil, on musel někdo přepojovat telefonní hovory, než to dělá počítač, a on musel nejdřív někdo do lesa na dříví, aby se mohl zatopit a tedy něco uvařit. Když bych navázal na ten jeden článek, tedy blog i dnes, o našem mylném vnímání středověku, tam bylo řečeno, že učenci díky objevu setrvačnosti takzvaně osvobodili vesmír od inteligencí, které jim v rámci sfér museli do té doby stále hýbat, tak můžeme stejně tak prohlásit, že bychom měli objevit opět něco, co by osvobodilo lidskou inteligenci od nutnosti neustále hýbat světem. Nežijeme v ekvestrii s poníkama, jo? Planeta Země nás nepotřebuje, aby se měnil den a noc, tak proč bychom se neustále museli snažit se v ní hrabat a podvolovat tomu, čili práci, všechno? Ať to dělá nějaká jiná v úzovkách síla, že jo? Odkaz na rok 24. Roboti si jdou pro naší práci, čas na luxusní komunismus. No totiž, lidi si často pletou komunismus a komunistický režim. Komunistický režim je často totalitní stát, jo, který tvrdí, že chce nastolit komunismus. Jelikož komunismus je bezstátní a bezstřídní společnost, je to už předem nesmysl. Jako když zřídíte ministerstvo pro úsporu ministerstev. Jo, komunismus je v podstatě anarchokomunismus, který se státem vylučuje už z principu. Ani jako přechodné období prostě ho nemůžete použít, jo? Nemůžete rozsvítit žárovku tmou. Jo? Protože pak lidi pak často tvrdí, berou nám auta, zelení rudoši. Vždyť přeci kontejnerové lodě vypustí víc emisí. Jako takhle, jo? To může být pravda, ale převezou ta auta i stejné množství nákladu a nebyl na některé z těch lidí i váš balíček
A co rybolov? Ten také vypouští emise. Jíte ryby? No jestli ano, tak čím se tady vlastně oháníte, jo? Oni totiž mnohdy i pravičáci zapomínají na zlaté pravidlo. To, že si něco myslím, ještě nezaručuje, že to je fakt, jo? A ne to, že je pro mě někdo bolševik, třeba ještě neznamená, že jim fakt je, a jen prostě nemusím znát takzvaně celou pravdu. Jo, to, že jsem třeba já pro svobodu, jo, a proti totalitě, ale ještě neznamená, že nebudu rýpat do třeba pesimistických a dystopistických rakouských pravičáků. Měli by pochopit, že kritizujeme jednu jejich část, nebo jestli někdo bere osobní útok, například třeba na jeho blbý účes ze subjektivního pohledu, jako útok na rakouskou školu jen proto, že on sám se tam přifařil, tak sorry, ale jeho autorita tím klesla k nule, ergo i vážnost jeho urážek a případných argumentů. Třeba člověk, co není vegan, nemá z mého pohledu právo mluvit o jakési morálce, natož požadovat morálně svobodu pro sebe, jo, třeba člověk ANKAPu. Je to můj pohled, jo, má volba, jo, nezměníte to rozčilováním ani ekonomickými argumenty. Sám nejsem třeba ještě vegan z vlastní neschopnosti, proto morálku jako argument nepoužívám, ani neakceptuji, už jen proto, že ji stejně nebudete schopni univerzálně udržitelně definovat globálně. Je hromada prostě jiných argumentů a možností, jak obhájit nenásilí či princip neagrese, čili NAP. Jo? Já akceptuji jen poukazování na problém. Jo? I ten, kdo není vegan, může validně poukazovat na zneužívání, týrání a tak dále zvířat. Jo? Byť sám může být tedy vlastně pokrytcem. Jo? Tím sice ztrácí právo poukazovat na své vlastní utrpení, jo? Ale ne na cizí. Protože ho vlastně svými činnostmi vlastně schvaluje. Jo? Proto ani já si nestěžuji na své vlastní problémy, že jo, a nežádám pomoc, ale na cizí. Pokud si pro sebe morálně ospravedlníte páchat násilí na jiném pro svůj vlastní zisk, ospravedlníte tím vlastní páchání případného páchání násilí na vás, jo, pro zisk někoho jiného. Opět, jo, má otázka zní. Jakou motivaci mi dáváte, abych s vámi třeba soucítil nebo vám ještě pomáhal? Na druhou stranu, osobně bych asi vždy raději preferoval, jo, před někým, kdo má virtuálně morální nějaký štít, jo, a je takzvaně hodný člověk, spíš někoho, kdo je možná vulgární, jo, možná toho dost neví, ale chová se aspoň slučitelně s mými zásadami, anebo je mi, jo, či jiným nějak hodně užitečný, jo. Takový třeba Dr. House. Jsem třeba já svině, no jako jasně, že jo, ale jestli chcete moralizovat, tak vám zaručuju, že většina z vás se prostě rozseká na té nejprimitivnější otázce, jo? A to bude prostě slovo proč. Protože v momentě, kdy vaše vysvětlení, proč něco já dělám blbě, jo? Proč je něco špatný v uvozovkách, bude vycházet z nějakých kulturních aspektů, jo? A ne, pokud je to fakt špatný, proč to dělá úspěšně jiná část planety? A ergo, pokud naše tradice zase jiná část planety nedělá, nemáme záruku, že jsou v uvozovkách dobrý. Jo, a to ještě můžeme vzít potaz časový ukazatel, jo, čili historické epochy. Tak se prostě namydlení. A moje logika trvá. Že zdůvodňují pomoc lidem tím, že z nich dělám stroje nebo zvířata. Že zdůvodňují pomoc sobeckostí s inteligencí. Zase, proč ne? Proč to pak podle vás neplatí nebo nefunguje? Protože vy si myslíte, že jste nějaký altruistí nebo ti hodní a sobeckost je tedy špatná a nedá se s ní zdůvodňovat dobro? Ono jasně, jo, veganství může mít své, řekněme, etické problémy získávání potravy. Jo, pokud už řekneme udržitelné, ale mastný průmysl, pokud nepoužívá 100% přirozeně pasoucí se volné chovy nebo jiné třeba in vitro metody, má ty samé problémy, protože se spolehá zase na pěstování potravin pro ty zvířata. Jiných má možná 10x tolik, jo, což je vlastně efektivita vzniku masa z rostlinné stravy. Používá to pak jako argumenty, je to též, jako když masový vrah spílá jednorázovému, anebo dokonce při nechtěně dopravní nehodě, že někoho zabil. Ono prý údajně nejde chránit a současně ničit. Jasně, no. Takže až budete mít možnost zachránit strom od plamene tím, že mu třeba utrhnete jednu větev a tou oheň ubijete, tak máte smůlu, protože podle některých ekonomů má ta větev pro strom vyšší cenu než celý strom. Tedy za to na ekologii prý jediný způsob, jak pomoci přírodě, je nevyužívat nic z ní. Neničit jí ani nic nebrat.
Tak jasně, no. Takže Zemi asi před dopadem asteroidu zřejmě zachrání nějaký smutný výraz pand, ale ne žádná naše špatná technologie, protože bere zdroje z té přírody, která by pak v tom chránila, že jo. Je tu jedna zajímavá citace zase z diskuze. Jo, Jan Soukup. Na světě je jen omezený počet, no, omezený množství fosilních paliv. Desetkrát vyšší poptávka při stejné zásobě znamená modelově desetkrát vyšší cenu. Za to tisíckrát zvýšená poptávka po obnovitelně fotovoltaice znamená plus minus 90% redukci ceny výsledné energie. Mám na mysli solární velkofarmy, subtropické pustiny a tak dále. Ne na úkor naší orné půdy. Konec citace. On totiž rozdíl je tam daný nejspíš tím, že ropu nelze dostatečně účinně vyrábět. Jo? Benzín ale ano. Jo? Zatímco poptávka po fotovoltaice vyvolá investici do daného sektoru a vlastně urychlení vývoje, tím pádem nasazení masové výroby a snížení ceny za jednotku, jo? Pokud nedojdou zdroje pro ní, jo? Tím myslím hliník, křemík a tak dále. U ropy naopak nasazení většího množství prostředků na těžbu nezvýší její množství, jen vlastně rychlost vyčerpání. Můj styl života, jo? Mimochodem, je vždycky lepší než styl ostatních lidí. To přeci dává smysl. Kdyby totiž nebyl, nežil bych ho a místo toho bych přejel životní styl těch druhých lidí. Jo? Otázka je samozřejmě, jestli jsem si jistý, že je lepší nebo není. Jo? Prostě otázka vědomosti. Jo? Protože jinak jsem prostě blbej a škodím si. Jo? Taky možnost. Jo? Lidé se pro mě pak dělí 50 na 50. Jedni vědí, že jsou lepší, druzí nejsou, ale jen si to myslí. Jo? Pak je samozřejmě drobná sorta výjimek typu Lux, jo, kteří si myslí, že jsou idioti, no, ale to nebudeme brát potaz. Zase ale, jo, co se týče třeba té chudoby, blahobytu a podobně, když si můžeme jako mazíčci vydržovat zvířata, proč ne i ostatní lidi? Jo? U nich, jo, totiž z hlediska příjemce, totiž nezáleží na důvodu, že jo, ale prostě strava a bydlení zdarma, no. V konečném důsledku je to vlastně to samé. Jen přesouvání zdrojů od někud někam a jejich spotřeba, či přeměna. Jo, já jsem si třeba v roce 2019 vydržoval v podstatě rok jednu africkou vesnici, že jo? Místo psa třeba, jo? Je to obdobné jako důchody, jo? Důchodový systém, jo, se třeba už nedá dál táhnout z práce dětí, že jo, když porodnost klesá, jo? A to není nutně špatně, že jo, na koneční planetě. Takže je třeba jej předělat konečně tak, aby živil lidi z výnosu ekonomiky, čili vlastně z její efektivnosti, že jo. Nemůžeme prostě žít na dluh, nebo se spolehat na jiné lidi, jo. V jedné diskuzi padl návrh, že by člověk měl část důchodu mít ze sociálních plateb jeho dětí, jo, a že by to prý vyřadilo nemakačenky a fetky. No jo, ale co když se vaše třeba dítě nedožije vašeho důchodu, anebo odjede do zahraničí? Na to asi ti to pánové zase tak nějak nepomysleli, že chtějí řešit asi důchody porodností. Pokud jsou dluhy nadělané ve fiat, čili nekryté měně, která se může natisknout z ničeho a tady vlastně ani nemusí odpovídat žádným zdrojům na planetě, jo, ergo nemůže být třeba ani zcela splatitelný, máme je vůbec pak uznávat jako platné anebo ne? A nebo by nám mělo být uděleno stejné právo si pomocí inflace vytvořit potřebné množství bankovet a dluh tím zamáznout. Mám tu docela zajímavý zase těm energiím, jo? Což jsou teďka spíš jakoby aktuální poznámky, jo? Ne to, co jsem psal tehdy. Jo? Čína prý vyrábí většinu energii z uhlí, jo? Takže má prý největší emise na světě. To říkal jeden uživatel. Druhý uživatel říká, nejvíc krypto se těží v Číně a téměř úplně na obnovitelných zdrojích. To jsou vlastně výroky dvou uživatelů z pravice. Taky tam vidíte tu ohromnou v úzokách konzistentnost? To jako, že má Čína tak obrovské přebytky fotovoltaiky, že je pálí v bitcoinech a ne v běžné výrobě? Pokud tomu tak ale je, tak je Čína vlastně nejvíc ekozemí na světě. A nebo že by se transakce bitcoinu vždycky pozastaví do doby, neskončí špička a nastoupí fotovoltaika? A nebo že chudák Čína zkrachuje, protože už přišla o výrobu a teď i o bitcoiny? Já nevím, jo, kolik procent výrobků na trhu je pořád made in China, bez ohledu na to, jaké šmery to případně jsou, jo, ale bylo by zajímavé to zjistit. Mimochodem, víte o tom, že na obhajobu bitcoinu se už vytahuje i Venezuela? Zvláštní, jo, jak se
z pravicových zastánců kryptoměn strhnou často rychle levičáci, co klidně zdraží elektřinu za provoz všem, jo? Protože keci o výhradním využití nadbytku si strčte za klobouk, protože když je na nadbytek, tak jde elektřina do mínusu a to motivuje lidi neprodávat do sítě, jo? Prý chudák Čína, jo? Co bude mít obří přebytky elektřiny, jo? Mimochodem, zdroje, kterého prý není zase dost pro všechny, jo? Asi jako je jídlo, jo? Že? A proto planeta uživí nejen miliardu našich kráv, ale také 700 milionů obezních lidí, že jo? Proč chudák? No, tak přeci tržně, že jo, elektřina zlevní, ne? Velká nabídka, malá poptávka. A vydělají na tom všichni odběratelé, ne? A ano, jo, jsem si vědom, že stejně jako Bitcoin může spotřebovat energii třeba světová armáda sušiček či herních počítačů, že jo? Pro mě jako ekologa má tohoto všechno záporný vliv, takže byť třeba chápu potřeby a užitek jiných, prodat mi to přes Bitcoin se vám tak nějak nepovede. A pokud jde o spotřebu zdrojů těch bank, jo, který dělají fiat měnu jako protiklad Bitcoinu, která je údajně asi dvakrát víc než u toho Bitcoinu a států, smůla, jo, o tom tu žvažováním už léta, jo, kdy ještě Bitcoin reálně tím si masově ani neexistoval, asi jako stav internetu v roce 1990. A nikoho, ani dnešní zastánce jako o Bitcoinu, to moc nezajímalo. Jo, spíš to třeba jen trochu zase ukazuje, že zbytečně mrháme zdroji na režii systému, který nedává lidem zdroje přímo, jo, protože když už, tak fiat má zatím mnohem nižší cenu v kWh za transakci. Jo. Samozřejmě lze autorizovat transakce kryptoměn o dost levněji, jo, než fiat, a třeba k tomu dojde, pokud cena nových bitcoinů neproste tak, jak by si těžaři přáli. Jo, prostě jen aby pár chudáků a hele, jo, mělo prý kvalitnější život. Jo. Takže údajně, jo, je lepší, aby Bitcoin spotřebával ohromné množství energie jenom proto, aby v nějaký malinký zemíce na světě s ním mohli lidi líp platit. Co je tohleto za argument? To je vlastně stejný argument, jako že řeknete, že zdaníte všechny lidi na planetě jen proto, abyste pomohli pár chudákům. Jo, to je stejný argument levičáku. Ale prostě běda, že jo, jak by takový argument použil stát. Ale jakmile se to hodí na obhajobu Bitcoinu, super, hnedka to vytáhneme. To už je pomalu jako skoro z té reklamě na agenta s povolením srovnávat. Doufám, že se na něj už sesypali všichni z ANKAPu, aby té firmě vysvětlili, že přeci nikdo, ani váš doktor, ani výživový poradce, nemůže vědět, co je pro někoho dalšího lepší, jo. Ale když se teda zase vrátím ke čtení toho původního příspěvku, jo, starýho. To jsem si totiž odskočil od toho komunismu. Robotizace má totiž i jiný potenciál, než jen osvobodit lidi od práce. Co třeba doprava, jo? Kdyby bylo každé vozidlo autonomní, případně ta, která by mohla řídit lidi, by měla alespoň systémy zabraňující třeba kolizi, a vůbec nehodlám, jo, co už se dnes do aut montuje, jo, tím myslím samočinné brzdy, adaptivní tempomat, SP, rozpoznávání chodců a značek a další systémy, jo, to je proti tomu ještě prd, jo, nemusely vlastně auta obsahovat tolik bezpečnostních prvků a jejich konstrukce by teda tím pádem nemusela být ani tolik bytelná. Karosery by tady mohla být třeba jen hliníková nebo i jen plastová, tedy 3D tisk. A to znamená menší spotřebu, že jo? Menší hmotnost. Auta by rovněž mohla být menší pro osobní městskou dopravu a větší třeba pro meziměstskou, že jo? Ve městě se málo kdy třeba srazíte s divočákem na silnici, že jo? Není třeba mít univerzální vozidlo, jo, které sebou tahá tunu oplechování spodku kvůli terénu, jo, když se přitom 90% času pohybuje po asfaltu, jo, a ještě k tomu 50% z toho ve městě. Proč si dneska kupuje každý SUV? No, protože si nemůže zdarma půjčit auto SUV, když jde do terénu, a auto do města, když je ve městě, jo, protože by si musel koupit dvě auta, tak si prostě koupí jedno univerzální, jo. Jenže tím vlastně plýtvá zdroje, ať už na spotřebu, že jo, paliva nebo na výrobu vlastně nás všech, že? Protože máte společný trh, pokud je velká poptávka, zvýhne to cenu nám všem, že jo. Jo, kdyby auta měla 2 až 3 metry na místo 4 až 6, vyřešili bychom třeba spoustu problémů s parkováním, jo, možná i s dopravními zácpami, jo. Prostě na stejně dlouhou silnici by se vešla kolona s větším počtem aut a také by stihla za stejný čas projet semafory, že jo. Lehčí a menší auto znamená větší dojezd, úspora energie, větší dynamika, další benefity. Nehledě na to, že spotřebuje také méně materiálu, například rozdíl hmotnosti auta 250 kg versus 1,4 až 2,5 tuny.
A tedy by skutečně nehrozilo, že by každý na světě nemohl mít vlastní auto kvůli nějakému údajnému nedostatku zdrojů. Rovněž by tolik neničila mosty nebo vozovku obecně, že jo? Tedy kromě úspor na opravu škod a léčení lidí, tím si méně nehod, bychom ušetřili i zdroje na opravu komunikací. Pro vás, jo, třeba nemusí být představa světa, jo, kde by lidé neumírali kvůli neschopnosti jiných lidí, tedy systému, jo, a že v hojnosti nějak třeba spojená s přátelstvím, jo, to když jsme zase u těch poníků, ale pro mne je to vlastně ten nejvyšší level přátelství, celoplanetárního. Pokud se dnes bere jako záslužný čip nebo čin zachránit někoho z hořícího auta nebo před sebevraždou skokem z mostu, o co záslužnější čin by bylo prosadit a hlavně se na tom podílet, jo, svět, kde by k takovým událostem vlastně předně nemuselo vůbec docházet. Je snad záchrana lidských životů a jejich důstojnosti méně přátelská, než pomoci kamarádovi s nešťastnou láskou? Pak už totiž lze snadno řešit i námitky typu roboti budou mít problémy nahradit třeba zedníky. Jako ano, jo, pokud si představujete, že na místo lidského zedníka tam přijde nějaký humanoidní android se zednickou lžící a začne nahazovat cihlovou zeď omítkou, tak jako ano, jo, ale já si představím 3D tiskárnu na domy, ideálně autonomní, aby si tam sama i dojela, protože když už se umí ve vesmíru rozložit sonda, dokáže to i pozemská tiskárna, že jo. Takže jsem vlastně nejen nahradil šmahem zedníky, protože jsem prostě celou tu profesi zrušil a nahradil i profesi 3D tisku domů, ale vlastně i přidavače anebo řidiče. A co betonárka? Musí tam být i tam být lidi, anebo si ten cement udělá sama, případně beton. A jiné stroje i na to dovezou suroviny, které jiné někde vytěžili. Říká se tomu, myslím, dělba práce, a to přece není utopie, ale je realita. Tohle přece není prostě už žádné utopie. Většina lidí, co si najde fakta o dané problematice, což v podstatě znamená vědět hodně věcí o všem, pak přestává papouškovat cizí názory o nějaké nemožné nespecifikované utopii, ale začíná se rozumně bavit ne jestli, ale co, jak, kdy a proč. Rozhodně bych pak ale nepřemýšlel, jakou novou profesí bych pro ty propuštěné zedníky vymyslel, třeba aby místo semaforu na křižovatce řídili dopravu nebo je postavil ke každým dveřím, aby je otevírali a zavírali. Protože už jen tím, že tito lidé do té práce budou muset povinně dojíždět, tak jednak může zrůstat jejich deprimace, jo, a kdo ví, co pak takový člověk udělá, až mu to znamená rupne v bedně, a jednak na dopravu zbytečně spotřebávají společné zdroje, víc třeba dneska státní úředníci, jo, které se mohou použít na něco užitečnějšího, než jen na udržení dojmu, že je každý vlastně nepostradatelný, že musí si svůj blahobyt zasloužit svou prací a že když nebudou skoro všichni makat, takže lidstvo údajně skolabuje. Podívejte se na výkon v kilowatthodinách, kolik se dneska odvede práce, a pak to vidělte počtem lidí a zjistíte, že kdyby všechno tohoto měli dělat lidi, tak nás na planetě musí být ne 8 miliard, ale 8 tisíc miliard lidí, aby to vůbec byli jsme schopni tu práci zvládnout, myslím tím energeticky. Kromě toho, jo, pokud stroje ty lidi dokázali vykopnout z jejich původních práce, nejspíš to pak dokáží i v té jejich nové, že jo? A budou v tom zase nejspíš časem efektivnější. Semafory jsou lepší než policista, že jo? Dveře mají fotobuňku. Rozhodně bych se zamyslel nad jedním zajímavým příkladem, jo? Který nám poskytuje automobilový průmysl. Čím méně lidí je v něm zaměstnaných, tím efektivnější je, jo? Tím myslím více vyrobených aut, jo? Když si to třeba porovnáte dnes a před 100 lety. Jinými slovy, čím víc práce dělají roboti, tím je efektivita vyšší. I když samozřejmě nelze jít třeba až na 100%, jo, jednak protože žijeme na konečné planetě, jo, a v konečné sluneční soustavě, a jednak protože by to bylo pro ty mobile, a jednak proto, že byť by třeba šlo o jeden člověk na milion robotů, nejspíš vždy někdo jako organizátor zatím zůstane, třeba příštích 100, 200, 300 letech, tak můžeme interpolovat, že pokud snížíme počet zaměstnaných lidí limitně k nule, tak efektivita vzroste limitně k nekonečnu. Jo? Za předpokladu, že to stávající technologický pokrok dovolí a že ty stroje nebudou vyrobeny debilně. A pokud je efektivita blízká 100%, tak vlastně neexistuje odpad a tím ani v podstatě nedostatek. Jo, pokud vezmeme v potaz dnešní zdroje naší planety a počet lidí na ní. Jo, čili řešit problémy nezaměstnanosti nebo hladovějících lidí. Zbytečná ztráta času. Vyřešme pořádně problém výroby, třeba skrze robotizaci a umělou inteligenci, a všechny tyto zástupné problémy odpadnou sami.
Pokud bych si mohl vypůjčit příklad ze starší hry Doom 2, kterou nejspíš bude dost lidí znát, tak tam, pokud jste bojovali proti Pain Elementálovi nebo závěrečnému bossovi v levelu 30, tak bylo naprosto zbytečné soustředit se jen na ničení vyflusnutých ztracených duší nebo jiných monster, protože daný nepřítel je prostě flusal dál a dál a brzy byste neměli s čím bojovat. Cíl se soustředil hlavně na zničení prvotního nepřítele. Problém s množícími se monstry se tím pak vlastně vyřeší sám. Trh by měl zajistit efektivitu sám, jenže to zase dneska kolabuje na spotřebitelích. Kdyby spotřebitelé skutečně požadovali maximální kvalitu a minimální ceny, musel by trh chtě nechtě dělat všechno efektivně, aby jejich požadavky uspokojil, jinak prostě neprodal. Problém je v tom, že jsme zlenivěli a smířili se, nebo si to nechali vnutit například reklamami jako standard, s nízkou kvalitou za nízké ceny. Čili opět jsme u toho. Líní a neschopní lidé položí jakýkoliv systém, ani kapitalismus, ani socialismus proti tomu nemá páky, protože oba jsou zároveň postaveni na tom, že ti líní a neschopní lidé musí nejen kupovat, ale zároveň i vyrábět, čili pracovat, když už ne rozhodovat. A když není požadavek na efektivitu na trhu, co nutí výrobce, aby byli efektivní? Jo, ne ve smyslu finančních nákladů, ale z hlediska třeba udržitelnosti. Nic, protože být efektivní ekonomicky v reálu dnes znamená prodělat kvůli vyšším nákladům v monetární ekonomice. Jo, například třeba tím, že byste při výrobě brali ohled na životní prostředí. Jo, každý, kdo se vykašle na filtry u komínu nebo u splašku, bude vyrábět levněji než vy. Takže končíte dneska. Nazdar. Lidi si koupí levnější šunt. I kdyby je mezi tím měli nahodit tím ropným produktem z toho kanálu. Že jo? Jim je to jedno. Jo? Co máte radši? Hrníček medu nebo kýbl hnoje? Hnůj, pánové, hnůj dneska. Ale občas se samozřejmě najdou, jo, super příspěvky, jo, například třeba reakce na tento příspěvek, cituji. A co se tak zkusit z toho všeho technokratismu vrátit k přírodě, normální řemeslné práci, odpoutat se od mezinárodních trhů a globalizace, konec citace. Jo, tak ta zněla, cituji, jo, návrat k přírodě, hladomorům, nedostatku, ne díky, konec citace. No ale to je trefné, že jo. A nebo jo, citace. Takže, když díky automatizaci máte ve fabrice místo stovku lidí dva, tak je to v pohodě. A když nahradíte ty zbývající dva, tak je to průšvih. Konec citace. No, z ekonomického hlediska trhu nebyl problém, že jo? Těch 98 lidí prostě dělá práce, které se objevily jako důsledek industrializace. Mnohé jsou užitečné, mnohé, řekněme, spíše umělé, jo? Ale průšvih bude, že teď nejde o to, jo, že propustíme ty dva zbývající z fabriky, jo, ale dalších 98 z každé stovky, která pracuje v těch nově vzniklých odvětvích, že jo, alespoň z těch, na které počítači a roboti dneska dosáhnou. Takže co uděláme? Vytvoříme tržně další a další umělá zaměstnání, třeba cestovky pro plyšáky a povinně tam v úzovkách lidi nažedeme, aby si vydělali na jídlo, anebo se na to konečně vykašleme. Protože kdo bude skutečně mít nějaké nápady a zájem, tak si z té povolání vytvoří sám, že jo. Jediný rozdíl bude v tom, že tentokrát to bude zcela dobrovolně, že jo. Na jeho vykonávání totiž nebude existenčně závislý. Trh mimochodem stále není jeden obří monopol, jo. To, že nějaký kapitalista udělá továrnu s roboty, čili bude chrlit obrovské množství výrobků a tady bude potřebovat mít nějaký odbyt, tedy hromadu spotřebitelů s penězi, aby si jeho výrobky mohli koupit, vůbec neznamená, že ostatní kapitalisté, čili jeho konkurence, mají povinnost ty lidi zaměstnat, tedy jim dávat mzdu, aby měli peníze a mohli si u někoho jiného něco zase koupit, že jo? A vůbec nejde o to, jo, že roboti v úsovkách musí nahradit lidi ve všech profesích. Jde o to, aby lidé nemuseli pracovat v těch profesích, kde roboti mohou nahradit. Pokud ale budou chtít pracovat, proč jim bránit, že jo? Vtip je v tom, že jim v tom bude bránit spíš dnešní systém, protože z hlediska ceny práce budou pro danou práci v porovnání s roboty prakticky nezaměstnatelní, že jo? Takže to není o tom, že by komunismus bránil lidem dělat to, co je baví. Je spíš možné, že právě kapitalismus bude lidi vyhazovat z práce kvůli tomu, že jejich práce bude dražší než robotická, že jo? Takže v podstatě jim bude bránit dělat tu práci, která je bude bavit, že jo? Třeba. Už jste někdy přemýšleli o tom, jo, že do skupiny v úzovkách nezaměstnaných, jo, tedy těch, kterým práci sebrali roboti či počítače, mohou vlastně sprat i vlastně lidé s pracovní smlouvou. Co takový úředník, jo, nebo třeba šmejd?
a jiné profese. Nespotřebovají tito lidé zdroje jen kvůli umělé zaměstnanosti? A umělá zaměstnanost, nemyslím to, že ji vytváří stát, ale že vlastně lidé jsou nuceni něco dělat a vymýšlet případně práci pro sebe a pak jim ostatním vnucovat své výrobky jen proto, aby si třeba zaplatili jídlo, ubytování, bydlení. Takže v konečném důsledku, co jde levnějc? Dát těm lidem to jídlo a ubytování, nebo aby provozovali dál tu svoji činnost a vyráběli mnohdy třeba i zbytečné výrobky, které lidem vnucují a vytvářejí vlastně nějakou kulturní tradici, která ani nemusela vzniknout, jo? A tím se vlastně spotřebovají ty zdroje stejně. A my si myslíme, jak jsme ušetřili zdroje, protože vlastně nikoho neživíme jen tak z Bůh darma, že jo? To je právě ta otázka, že jo? Jo. A co třeba jiné profese, jo? Je zloděj umělé zaměstnání? No v podstatě ano, že jo? Aby přežil, musí pracovat. Prostě něco dělat, že jo? Tím myslím práci z fyzického hlediska, fyzikálního, že jo? Ne z ekonomického hlediska, kdy práce je dělat něco pro jiný a prodávat jim to za protislužbu. Ať už chce nebo nechce, že jo? Ale je to jeho v úzkách povolání užitečné společnosti? No moc není, že jo? Dělá víc škody než užitku. Odkaz na GCZ. Budva 12 povolání, která jsou pro chod zcela zbytečná. Nebo blog Kick Resume. Jo? Ten most useless. Pokud bychom se na pojem zaměstnaný měli dívat spíše z pohledu, zda skutečně zabezpečuje životní potřeby jiným lidem, planetě či zvířatům a přitom danou práci nemůže dělat stroj nebo i počítač, jo, protože místo právníka skutečně nepotřebujete Androida, že jo, stačí obyčejný program, čili software, kolik lidí by o sebe skutečně mohlo říct si, že jsou efektivně zaměstnáni? Já třeba ne, jo, ani moje maminka. A to pracuje v kuchyni jako pokladní, takže v uvozovkách živí lidi. Ale dala by se nahradit čtečkou čárových kódů, jo, pokud by ty lidi nedostávali to jídlo už jen tak, jo, napříděl, bez toho, aby si ho museli zasloužit. Zajímavá úmaha, jo? Třeba odkaz na Evonomics, jo? Why Capitalismus Creates Pointless Jobs, David Graeber. Jo? Takže vlastně dnešní kapitalismus se začíná chovat spíš jako socialismus. Mně se totiž líbí ta myšlenka, jo? Jak otestovat užitečnost zaměstnání pro lidi. Pokud uděláte stávku a spoustu lidí tím naštvete nebo omezíte, či snad nejdůležitě, že i ohrozíte, jako třeba například popeláři, doktoři, řidiči autobusů, aerolinky a tak dále, tak jste vlastně pro lidi důležití. U jiných profesí to nemusí být hned zřejmé, jo? Třeba, jo, ale dlouhodobá stávka například filmařů či učitelů, že jo, by se projevila v budoucnu, že jo, možnou negramotností, snížením výroby, že jo, nedostatek kvalifikovaných pracovníků, nudou, že jo, deprimací, případně zvýšením násilí a tak dále. Ale už jste viděli, že by stávkovali třeba takový právníci nebo politici? Asi raději ne, že? Protože by se mohlo ukázat, že by si toho rozdílu nikdo třeba ani nevšiml, pokud by se situace ještě nezlepšila. A můžete namítnout, že jo? Tím pádem je armáda užitečná. Jak to? No, protože když bude česká armáda stávkovat, tak nás může napadnout cizí armáda. Jenže v tomto právě je. Nestávkovala armáda, ale jen její část, čili jeden stát. Podle stejné logiky byste mohli říci, že vlastně nikdo nepotřebuje pekaře nebo doktory, protože pokud by začali stávkovat, dotáhnete sem ze zahraniční jejich náhradu, že jo? Armáda není od toho, aby bránila mír, armáda je první, kdo jej vlastně poruší, jo? Jen se na to nesmíte dívat ve stylu to oni, jo? Kdo pamatujete závěrovýho krále dvojky, vystřel odkaz na YouTube, jo? Všichni jsme vlastně stejní, jsme na jedné lodi. Pokud totiž vypukne válka, bude civilistům šuma fuk, kdo ji začal a čí bomby na ně zrovna padají, jo? Bohužel, ekonomika a systém cen nepracuje dneska nutně na principu užitečnosti, ale dostupnosti a poptávky. Jinými slovy, pokud lidé něco chtějí a je toho málo, bude to drahé. Pokud je něčeho hodně, bude to levné. Když budou všichni chtít záchodové prkénko ve zlatě, bude drahé. A taky je. Nikdo ale zřejmě nechce čistý vzduch. A nebo si myslíme, že ho máme dost. Takže je levný, jo? Ve smyslu, že nic nestojí s ním plýtvat a znečišťovat ho. Pokud je nějaká profese volně dostupná, zvláště ty s požadavkem na nižší vzdělání, bude i méně placená, bez ohledu na to, jak moc je užitečná. Právník je v podstatě méně užitečné povolání pro život než třeba popelář nebo pekař.
ale protože právník musí chodit nejprve do školy, je placen lépe, byť je užitečný v podstatě jen vlastně v umělém systému práva. Popelář je naproti tomu užitečný nejen v naší civilizaci, ale i v přírodě obecně, že jo, tím myslím supy a hyeny třeba. A dále včeličí mravenci, jakožto pekaři. Čili není kulturně závislý. Naproti tomu právník by byl k ničemu i samotným lidem před 5000 lety, a to jsme už takovou civilizaci řekněme měli. Jestli máte pocit, že není dost zdrojů, co si je vzít zrušením většiny zbytečných zaměstnání? Já v nich vidím mimo jiné třeba jen spotřebu benzínu na cestu do práce a zpět. Jo, když už nás teda média straší s tím, že je ropy málo. Ona i ta výroba taláru, že jo, nebo tanku pro armádu nejde z božího slova. Pokud mi nějaká profese není užitečná v přírodě, tak je vlastně na nic přímo. Čili pekář chleba ano, tvůrce filmu ano, protože nejen chlebem živ je člověk, že jo. A jedno, jestli to je loutkař na divadle, že jo, nebo herec, nebo filmař, prostě je to furt ta samá profese, akorát, že používá prostě jiný prostředky. Cukrář, dejme tomu, jo, ano, výrobce vrtaček, jako proč ne, že jo, nejen nůž se v přírodě může honit, že jo. Je jedno, jestli si vyrobím větvičku, že jo, nebo jestli to udělám něco většího. Právník, ne, budu se soudit s hyenou, že mě ukousla ruku, jo, čili je tu drobný rozdíl. Nutit někoho pracovat, zvlášť pokud by to znamenalo, že si najde absolutně společensky zbytečné zaměstnání, jo, ať už si to lidi uvědomují nebo ne, protože zase, že jo, co to je zbytečné zaměstnání, že jo, objektivně. A nebo ho jako člověk dělá neefektivně, se trochu liší od situace, kdyby lidé pracovat nemuseli a přesto by dělali absolutně společensky zbytečné věci, nebo by v nich byli neefektivní, protože tomu druhému se totiž říká mít koníčka. A to je zatím konec prvního příspěvku. Ještě tu budeme mít jeden. Jo, taky stejně dlouhej, takže snad vás neudodním smrti. A to si k tomu ještě rád dokecám nějaký svoje současné pohledy na věc, jo, nebo na nějaký reakce na dnešní události. Tedy, příspěvek číslo 70 ze dne 24.5.2018. Já miluji diskuze, zvlášť ty cizí, jo, a když si teďka budu chvilku citovat, jo, co mě docela zaujalo v průběhu. Třeba. Jediné řešení je podle mě zaručený příjem. Pracovat budou ti, kdo chtějí víc a mají na to mozek. Přeci nechceš, aby ti pracovití úspěšní financovali válení těm líným. Ale to nebude financovat práce těch úspěšných, ale práce strojů. Úspěšní budou vlastnit společnosti se stroji. Tak z nich budou platit daně a budou živit ty, kterým práci vlastně sebrali. No, anebo ty stroje naloží pěkně na kolečka a odvezou někam, kde si daň se strojů platit nebude. A jsme si zcela a naprosto i s tím, že vždycky tady bude dostatek států, které budou s radostí a úsměvem na rtech účastnit libovolného daňového dumpingu, neboť to pro ně bude ekonomicky výhodné. Možná. Pak budou ale potřebovat někam vyvážet. A původní cílové země už to kupovat nebudou, protože propadnou do bídy a anarchie. Nebo další. To těžko. Stroje budou stále v soukromém vlastnictví. Vlastníš stroje, rovná se máš obživu. Nevlastníš stroje, rovná se umři na chodníku. Nám pánům kapitalistům je to fuk, ale možná nečekej. Kapitalisté potřebují trh. Pokud nebudou pracující, kteří budou dostávat mzdu, tak trh zanikne. Problém za 30 let bude v tom, že nebudeme mít co jíst, co pít, co dýchat. Řeky budou špinavé anebo bez vody. Nebude kur jezdit, protože silnice budou přespané, nebude kam chodit na procházky, protože všude bude zástavba a naši spoluobčané budou mít čikmé oči. Invaze Číňanů do zbytku světa už totiž probíhá. Klidu, cyklosezek bude dost. Nebo, proč by se někdo mnohem inteligentnější nechal ovládat od blbce? To nedává smysl. Protože program, proto. Pokud mi zachovají současnou životní úroveň, s radostí budu dobrovolně nezaměstnaný. Možná by zaměstnanost mohl zachránit kosmický výzkum, pokud by lidé dokázali vytvořit kosmické koráby a kolonizovat vesmír. Kolonizovat vesmír v lidském těle nelze, k tomu se právě hodí roboti. Nové pracovní zařazení. Asistent robota. Tak masová nezaměstnanost už je prakticky dnes, akorát se dobře maskuje. Stát vyživuje obrovské množství úředníků, kteří jsou už dnes zbyteční.
Nedávno jsem si šel vyměnit řidičák, protože mu končila platnost. Tak jsem zavítal na úřad, kde bylo 20 přepážek plných úředníků. Úřednice vyplnila formulář a já tam půjdu ještě jednou. K čemu to ale bylo potřeba? Nový řidičák mi mohli poslat poštou automaticky před skončením platnosti. Nebo ještě lépe žádný řidičák vůbec nevydávat. Dopravní policie má stejně online data, tak můžou řidičák ověřit podle občanky. Stejně to tak dělají, když si ho člověk třeba zapomene. A takový úřad je v každém městě. A podobných úřadů je spousta. Jo, robot. Pomašíruje do práce a člověk na pracovní úřad. Myslím, že technika by měla usnadňovat lidem dřinu, ne je nechat hladovět. Práci nemáte od toho, aby vás uživila, ale aby uživila majitele továrny. A dnešní platy tomu dneska nezde odpovídají. To znamená, má usnadnit výdělek majiteli továrny. Ale nebojte se, tak hrozné to nebude. K čemu továrna plná robotů, když nebudou mít co vyrábět, protože lidi bez práce nebudou mít na to si to něco kupovat. Ony to jsou spojené nádoby. Nebo větší rozšíření robotů bude znamenat nárůst počtu zaměstnanců, především těch úřadů, které budou regulovat použití robotů. Další úředníci budou vymýšlet direktivy a normy pro roboty. Práce pro úředníky bude vždycky, i kdyby nebyl vůbec žádný průmysl a vůbec žádné služby, protože objem práce, kterou musí úředníci vykonávat, vůbec nezávisí na obtížnosti úkolů, ale řídí se Parkinsonovým zákonem. Úředníci si navzájem přidávají práci. Co dříve vzládá jeden úředník, to dělá dnes 10 úředníků a v budoucnu může to též dělat třeba 100 úředníků. Neznamená to, že by pracovali méně. Dříve jednoduchý úkol se dnes rozdělí na dílčí úkoly, každou část dostane jiný úředník, potom to musí dát další úředník zase dohromady a nakonec to musí někdo schválit. A propo, tento trend je zde už delší dobu. Zatím se to řešilo tak, že polovina z těch, kteří vlivem rozvoje přišla o práci, zůstala na pracáku a pro druhou polovinu byly vytvořené zbytečné pozice. Aby tento svět fungoval, bude muset být vytvořeno mnohem více zbytečných profesí. Pak si však kladu otázku, zda tento vývoj je pro lidstvo k něčemu dobrý, když technikou odstraním řidiče a zároveň pro tohoto člověka budu vymýšlet práci. Tak to je otázka, jak bude budoucí společnost vypadat. Sluníčkář jako já si třeba myslí, že robotí práce bude využita tak, aby byla vyšší produktivita práce, takže mnohem kratší pracovní doba, či naopak garantovaný příjem. Temnější verze je, že armádu robotů bude vlastnit úzká skupina lidí a ostatní jako nepotřební budou život v jeskyních. Jaký má smysl ta temnější verze? I při operaci musí být neurochirurg přítomen, nehledě na to, že nelze nahradit myšlení neurochirurgů, tedy stroj nedokáže určit diagnózu, konzultovat s pacientem a podobně. Ano, existují v medicíně roboti, ale vždycky je tam přítomen lékař. Lékaři se o svou práci dlouho bát nemusí. V budoucnu tam přítomen být nemusí. Bude stačit program, který vyhodnotí data a provede úkony, lépe než člověk. Je však otázkou, zda taková operace nebude nakonec dražší než u toho člověka. To nebude trvat těch 30 let, ale mnohem a mnohem déle. Nebude. Bude levnější, protože program bude jeden. Čím víc opakování, tím levnější. Nic, co se dá opakovat v jakékoliv formě, neunikne robotizaci. Lidský mozek je natolik složitá záležitost, ani dnes není všechno vědecky prozkoumáno, že tvořit nějakého robota a nějaký software je mimo. Ano, dokážu si představit robota, který bude umět diagnostikovat chřipku, ale operovat mozek v následujících 30 letech ani náhodou. Je jedno, jak je to složité. Neurochirurg má svůj set znalostí a z nich vybírá způsoby použití na něčem, co se nějak chová, tedy mozek. Všechno to jsou ve svém smyslu konstanty, kdy se činnost či operace opakuje s trochu jinými proměnými. Tedy, kde to automatizovat? Jim líto. Složitost to nehraje žádnou roli. Hraje roli pouze v tom, kdy přijde automatizace na řadu. Když podnikatel vyhází 100 dělníků a nahradí roboty a jedním specialistou, tak přitom nebude uvažovat o nějaké životaschopnosti ekonomického modelu. Pro něj to bude prostě levnější a co bude dělat ta 100 lidí, už není jeho starost. A kdo bude ty jeho výrobky kupovat? Roboti? Lidi nebudou mít za co, páč nebo mít práci. Přesně tak. Celý tento model je založen na tom, že DAF vyrábí a DAF nakupuje. Pokud nebude, kdo by nakupoval, jde celý systém do keru. Ale nejde. Už dnes máme hromady nezaměstnaných.
invalidů a lidi se zbytečnými zaměstnáním. Jo, nějaký státní úředník na přepážce, který akorát čoupe papíry. A ti všichni nakupují i dnes, přestože nic nevyrábí. Dříve pracovalo třeba 80% lidí v zemědělství, dnes 3%. Jak je možné, že těch 77% není dnes nezaměstnaných? Přirozeně našli uplatnění jinde. Tím, že už nebyly potřeba v zemědělství, vznikly nové profese, které do té doby nemohly existovat, protože na ně nebyli lidi. Další takové vzniknou i v budoucnu. Strach z nezaměstnanosti je naprosto nesmyslný. Přesně, jenže masivní robotizace zasáhne všechna odvětví, nejen zemědělství. Tak vzniknou nové, kde roboti nebudou moci být. Něco se vždy najde, dokud roboti nepřekonají nás jako živočišný druh, ale toho se jen tak nedožijeme. Manuální odvětví. Robot schopný plně nahradit například zdravotní sestru je už živá bytost a jsme zcela někde jinde. Nedívejte se na to tak, že se něco nahradí zcela. Zdravotní sestru nemusí plně nahradit, ale může nahradit určitou část jejich činností. Lépe řečeno, tam, kde jsou dneska dvě sestry, může být zítra už jenom jedna. Lidské společenství stojí na tom, že majoritní většina respektuje jeho pravidla a zákony výměnou za to, že obratem získá možnost v jeho rámci fungovat. Jinými slovy, daný jev, v tomto případě technický pokrok, musí sloužit lidstvu a nikoliv lidstvo tomuto jevu. Pokud by tenhle základní požadavek nesplnil a stal se tudíž pro majoritní část společnosti negativním jevem, mělo by to jednoduše za následek to, že by povstala a odstranila jej, což by v tomto případě znamenalo nejspíš vyházení techniky a techniků z oken, tak jako to dříve bylo třeba s feudály a nahrazením systému nějakým primitivnějším, který však umožní většině obyvatelstva normálně fungovat. Roboty a jimi nabízené služby musí někdo kupovat. Kdyby byla nezaměstnanost díky nim tak astronomická, nebude tenhle ekonomický model fungovat. Podle mě to je nesmysl. Kupovat a prodávat se stane přežitkem. Si prostě, co budeš chtít, vytvoříš skrze nástroje. Šťastnějším tě to neudělá, ale možné to bude. Ty nástroje a materiál si pořídíte jak? On bude ze začátku výhodný. Přestanou se vyrábět laciné věci v miliardách kusov, ale budou se vyrábět jen luxusnější výrobky, které stačí prodat pár milionů. Vystřel úspěch Apple. Ta stále se zvětšující skupina nepotřebných lidí nebude nikoho zajímat. To bude záležet na zaměstnavatelích. Jo, to máme ve fabrice už léta. Máme robota, co ušetří práci 15 lidem a máme dalších 20 specialistů, kteří ho udržují v provozu. Pak je vaše vedení na hlavu. Jestli 20 specialistů obsluhuje jednoho robota, jenom Mirku, aby to nebylo tak, že 20 specialistů obsluhuje 15 robotů, kteří zastanou práci 15x15 lidí. No, to byly takové citace z diskuze k zamyšlení, ale myslím, že dnešní dobu to vystihuje celkem trefně. Pokud jste ponikáři, jo, tak v dané diskuzi přispívá i jistý Bronislav Haken. Jako, no nic, jo, jen mi to znamená takové spojení přišlo celkem vtipné, jo, a nejspíš to bude jen velká schoda náhod, no. Navíc teda zdá se, že pro hromadu lidí, jo, se jeví asi jako v úzovkách nejlepší řešení krize jakési zaměstnanosti, regulace populace planety. Jo, paradoxně to říkají ti, kteří by byli odjedení spolu s námi, tím myslím dolních 80-62%. Takže abych to pochopil podle nich, jo, 7 miliard 990 milionů lidí se nechá dobrovolně povraždit od 10 milionů lidí. A vyrábět potom bude kdo? Jo, za předpokladu, že ještě nebude podle vás ta nemožná automatizace a robotizace. No jako, jestli to třeba bude fungovat tak, že těch 10 milionů zaplatí 100 milionům, aby postupně eliminovali těch zbylých 7 miliard a něco a následně sami sebe, protože to poslední, co nakonec mocnář potřebuje, že jo, aby přežili ti, kteří jsou schopni něco řešit, protože když byli ochotní zabíjet pro něj, že jo, mohou být ochotní zabít i jeho. Tak jako ano, jo, to pak smysl dává, jo, a pak si takový konec, ale jakožto lidstvo nepochybně zasloužíme, protože bychom byli úplně idioti, jo. Ono totiž v řešení v podobě redukce lidstva je takový ten styl myšlení bolí, a ne když noha bolí, tak ji prostě uřízneme. S čím ale mohu souhlasit, že se těžko představuje, jak nějaký přechod bude vypadat. Jsem si ale téměř jistý, že podobně těžké mohlo být pro lidi třeba z ČSSR,
v roce 1979 představit si, jak se z toho, co mají, dopracovat ke svobodným volbám a zrušením celnic na hranicích. A pak se to nějak povedlo. A ku podivu to šlo i bez násilí. Nebo třeba, aby se život pro dělníky a chudé lidi proměnilo z 18. a 19. století na dnešní podobu. Jo, byť to skoro vypadá jako přesun z ráje, z pekla do ráje, jo, dejme tomu, stejně k tomu nějako došlo. Jen tím chci říci, že to, že si něco neumíme představit, ještě neznamená, že se to nějak nemůže stát. Jo, spíš to něco vypovídá o naší nízké představivosti. Je to vlastně stejné jako s příchodem počítačů. Nějací rádoby vědci už před 40 lety předpovídali, že se ušetří celé lesy, to je zase nějaká citace, jo? Protože nebude potřeba tisknout na papír. Také předpovídali, že úřednickou práci počítače hravě zastanou a většina úředníků nebude potřeba. Skutečnost je opačná. Konec citace. No, vážně? A není to spíš v tom, že kdyby se každý e-mail a SMS zpráva, co dneska pofrčí světem, neonehledě na přenos jiných dat, musel nebo musela vytisknout a pak poslat ještě papírové obálce nebo autem, tak by nejen, že by nebylo dost aut a paliva, ale už by nejspíš neexistovaly ani ty lesy. Jo, protože bez toho bychom nemohli být schopni zvládnout ten přenos informací, co máme dneska. Takže ano, ta předpověď je reálná. Sice byla trošku mimo mísu, že by třeba úplně zanikl papír, ale zase, když si to vemete, že dneska, jdeme tomu, 92% informací se prohání v nepapírové podobě, tak v podstatě ano, že jo. Globálně papír přestal de facto existovat. To, že ho pár v úzovkách ještě nadšenců úplně nepoužívá, to už jako celkou ekonomiku moc nemusí zajímat, jo. Pak je tu odkaz na novinky.cz. Horentní sumy za provoz starého auta, není to pravda, říká ministerstvo. Jako, zatím to nehrozí na 100%, jo, když reaguju na ten článek, ale o co by se v podstatě jednalo, že kdybyste chtěli zdanit stará auta? Šlo by vlastně o daň z chudoby. Jinými slovy, jo, pokud nejsi dost bohatý na to, abys měl stále relativně nové auto, až si tak drzí, že auto chceš vlastnit nebo ho potřebuješ a nejsi ochotný si třeba vzít úvěr na nové, tak je potrestáme tím, že budeš platit. Jinými slovy, čím si chudší, tím víc budeš platit nesmysly. Přitom to ani tak nemusí být myšleno, jo? Politici se třeba jen snaží zaplásnout díl v rozpočtu a na nějaké ovládání světa se to vůbec nehraje. A z rozhovoru s lidmi vím, že už jen existence návrhu takové věci či jen mýtu o jeho existenci dokáže to z nich pěkně vytočit, jo? Vlastně mi na to upozornili oni. Jako pěkná práce, no, jen tak dál. Přesně tohle totiž potřebujeme. Odkaz na Seznam zprávy. Hloupá daň ze starých aut se vrací do hry. No, ale i to je vlastně pak výhoda nejen socializace v reálném životě, že jo, ale dnes i internetu. Byť můžete říct, že je na něm 90% blábolů, jo, ale lidé se vlastně hned dozví o každém průšvihu, pokud teda mají zájem, jo, to pročítat. A stejně tak se rychle rozkecá, že tam či onde se lidé vydupali vyšší mzdy nebo lepší podmínky, že jo, tak proč se o to nepokusit taky tady, že jo. I takové věci se člověk dozví, že na narozeninách svých příbuzných, kde o tom mluví ne zrovna moc přátelsky nalhdění pracující. A když už jsme teda třeba u těch aut, tak odkaz na auto.cz. Velký test dětské sedačky, tři jsou životu nebezpečné. Jako, dává vám tohleto smysl? Podobně jako Seznam zprávy CZ. Recenze, test, který malém skoro malém polovinu maturantů, zkoumá nepotřebné znalosti. Jako už za nás jsem považoval maturity jen za zbytečnou buzeraci a stresování studentů, jo, a to ještě nebyly ani státní. Co ukazuje téměř 50% neúspěšnost lidí v matematice? Že jí školy učí špatně? Nikoho z nich nebaví se jí třeba naučit chápat, že jo? Kdyby to bylo jen pár procent, tak dejme tomu budiš, ale proč má být tady povinné dělat něco, co polovinu dané skupiny nebaví? Když máte na výběr dělat něco, co vás baví a co nebaví, tak co si zvolíte? Jo, tady se vás ani na to nikdo neptá. Tedy další svoboda vlastně šla do háje. Ve škole nám říkali, že se nám po ní bude stýskat, až budeme pracovat. Tudle nudle. Tak toliko k těm příspěvkům a ještě teda dokončím aktuálnější zamýšlení. Občas totiž padá... Nebo prostě řešení se většinou točí okolo nějakého soukromého vlastnictví, jo? Ale skutečně vlastnictví řeší vše? Co třeba věci, které nelze výlučně vlastnit? Třeba planetu?
A nebo klidně i třeba nějaké jezero, jo? Třeba to, které leží na pomezí více území, například Číny a Severní Koreje. Může ho jeden v fuzovkách vlastník, co ho zabral, čili homesteadoval, vytěžit. Co když snížením hladiny vody dojde k poškození druhého vlastníka, například tam má přístav a ten kvůli tomu přestane být funkční. Může pak ale zase ten v úzovkách vlastník pak nakládat volně se svým takzvaným vlastnictvím. Existuje vůbec nějaká činnost, kterou nepoškodíte vy třeba nepatrně kohokoliv jiného? Je v tomto případě vlastně vůbec o vlastnictví, anebo spíš jde pouze o přístup? A vlastnictví vlastně v konečném důsledku nikdy neexistuje, protože vlastně nelze izolovat vaše vlastnictví od zbytku planety. Mimochodem, správné odškodnění, jo, co se zase týká toho poškození vlastnických práv, by dle mě mělo být uvedení do původního stavu. Je mi fuk, kolik vás to bude stát, zvlášť u věcí, které jsou na světě třeba jen v jenom exempláři, že jo, a tržní cena mě vůbec nezajímá. Jestli se v případě vraždy naučíte třeba křísit mrtvé, ale peníze si pak strčte za klobouk. Měl jsem prostě nějakou věc či živou bytost, takže vyrovnání budeme, až tu bude ta samá, stejná věc nebo bytost. Pochopitelně, že jo, při nápravě nesmíte poškodit nic dalšího, jo? Například třeba sanaci zamoření půdy chemikáliemi bych nedovolil bagrovat, pokud byste tím zničili trávník okolo pole třeba, jo? Kolik vás bude stát ruční sanace, jste si měl spočítat předtím, než jste začal ničit těmi chemikáliemi. Úplně minimálně by se tím, myslím, předešlo situacím, kde vyplacená náhrada nestačí k uvedení do původního stavu, například třeba proto, že se mezi tím zdražilo stavební materiál na trhu. No totiž, každá svoboda něco stojí. Zdroje, čas, peníze, změnu preferencí, ztrátu majetku, ztrátu blahobytu, ztrátu života. Jo, ne je totiž vždy maximální svoboda, rovná se maximální blahobyt dotyčného, pokud je debil. Navíc, svoboda třeba projevu je super, jako jo, ale rozhodně je to dobrá přidaná hodnota, ale jen té se člověk takzvaně nenají, že? A myslím, že v daný okamžik je být lepší najedený a živý, byť třeba částečně nesvobodný, než svobodný, ale mrtvý z hladu. Mrtvola totiž už život nezlepší ani sobě, ani jiným. Svoboda projevu není ani záruka, že se dobereme jakési pravdy. Bez inteligence je svoboda při hledání faktů jaksi k ničemu. Opět. Například spousta informačních zdrojů, u kterých nevíte, který je vlastně pravda, může být někdy i horší, že jo? Když jich je hodně, než když máte jen žádný informační zdroj, nebo jenom jeden. Protože zatímco z těch dostupných, jo, alespoň můžete něco sestavit filtrací, že jo, také vás mohou jen rozptylovat a odvádět pozornost. Docela by mě teda jako fakt zajímalo, jo, jestli existuje něco, o čem byli třeba lidé z ANCAPu mohli říci, že to už není svobodná volba člověka, ale byl k tomu donucen, jo, tedy třeba genetikou, taky okolí nebo psychikou a nesouvisí to hlavně nějak se státem. Já si teda myslím, jo, že největší svobodou je čistý anarchismus, tedy mít i právo odmítnout kapitalismus. Ergo, pokud někdo tvrdí, že jen anarchokapitalismus je největší svoboda, podle mne si tak trochu snaží spíš pro sebe zdůvodnit, proč by tržní systém měl být nejlepší. Kapitalismus je od slova kapitál, když už ne soukromé vlastnictví, takže do doby, než mi prokážete, že pravěci lidé dávno před neandrtálci nebo i přírodní národy jsou méně svobodné jen proto, že nejsou anarchokapitalisté, tak vás nebudu moc brát vážně. Jo, auto, jo, třeba co se týče té svobody, si nekupujeme na 2 roky. Ani pračku si nekupujeme na 2 roky. Pokud výrobce nebo prodejce není teda schopen nabídnout bez příplatku záruku 5 až 10 let, což by měla být reálná životnost toho výrobku, abych byl tím pádem svobodnější a nemusel řešit nějaký jeho opravy, či si kupovat novej a tím muset jít pracovat do práce a tím být zase méně svobodný, tak tím vlastně říká, že vyrobil šunt, za jehož kvalitu není schopen nebo ochoten ručit. A my si ho pak máme koupit. Mám tu takový dobrý ještě citát, jo? Prý, kdo nerozumí ekonomice, asi nejlépe jedině té rakouské, teď a do toho nekecá. Konec citace. Aha, jasně. Takže když třeba já neumím vařit, tak asi mám držet hubu, jo, když mi v restauraci dají na talíř blafy. A nebo když neumím kreslit, tak bych asi neměl mít v úzovkách právo kritizovat libovolné umění, že? Já myslím, jo, že spousta lidí by přestala mít potřebu do ekonomiky kafrat, kdybyste zajistili, aby se jich nějak záporně nedotýkala, když by nechtěli. Mimochodem,
pokud je o ten komunismus ještě, tak já ho beru něco třeba jako menzu, jo, nebo prostě vysoce odborné pracoviště, jo. Tam prostě nemůže jít kdejaký debil a hlavně jen debil by se tam snažil protlačit celé lidstvo, jo. Není to uzavřený klub ve smyslu nějakých vládců, jo, iluminátů nebo strany, ale prostě potřebujete mít, řekněme, určité IQ a zažité vzorce chování, aby to celé fungovalo, že jo. Podobně jako do jaderné elektrárny nepustíte bez dozoru k ovadacímu pultu partu školou povinných děcek. Prostě je to společnost, která není pro blbý, jo. Stejně jako byste prostě lidem ve středověku nemohli dát náš jaderný arzenál. Stejně jako by lidé z doby před tisíci lety naprosto nevěděli, jak obsluhovat počítačem řízenou čističku vod a případně jak ji opravit. ANCAP naproti tomu funguje tak nějak ještě i když je v něm cirka 1/3 lidí debilních, jo. Co nám to ale vypovídá? Že komunismus nemůže nikdy fungovat a že ANCAP je nejlepší systém? Ne, nezbytně. Jen nám to říká, že ANCAP je méně náročnější systém. Ale i šlapací kolo, že jo, je jednodušší vedle třeba jaderné elektrárny, že jo. Taky jo. Takže kdo může říct si v absolutní rovině, jo, co je lepší či efektivnější? Atomová elektrárna je docela hezký příklad komunismu, jo? Když funguje jak má, generuje ohromné množství energie. Když ne, je to katastrofa. Ruční mlýnek naproti tomu moc školy neudělá, i když ho bude provozovat idiot. Ale těžko s tím budete pohánět dnešní moderní ekonomiku, že jo? A v tom je, myslím, ten hlavní jediný rozdíl. Až budete někdo konečně vědět, jo, kde na světě je skutečně komunismus, dejte mi vědět, abych se tam mohl hned odstěhovat. Jestli ze sebe chcete udělat idioty rovnou, doporučte mi Čínu, KLDR nebo Kubu, jo, protože očividně nejenže nevíte, co je to komunismus, jo, i když by se to dalo chápat, ale očividně jste i negramot, co si definici nedokáže přečíst na Wikipedii, jo, tím myslím komunistická společnost versus komunistický režim. Já si totiž myslím, že většina lidí, jo, bude ochotná chovat se takzvaně morálně, jo, když zase nevím, co to je, ale dejme tomu, jo, tedy prostě podle toho, aby to vyhovovalo drtivé většině lidí ve společnosti, jo, což bych definoval jako morálku, jo. Jen tehdy, pokud nemorální chování bude nějakým způsobem těžší a méně ziskové, jo, dokud to bude obráceně, budete mít vlastně lidi s menší či větší mírou ochoty riskovat a chovat se takzvaně nemorálně, jo. Není totiž dobro ani zlo, ale moc a lidé příliš slabí, tedy hodně morální, na to, aby oni usilovali. Zdravím Harryho Pottera. Dobro se totiž v podstatě nedá definovat, jo. Když lvice zabije matku gazelu, aby nakrmila své mladé, je to dobro nebo zlo? A pro její mláďata, nebo pro ta gazelí? Jo, stejně jako definice spravedlnosti. V konečném důsledku je to totiž pro spoustu lidí úplně něco jiného. Jo, je to spíš spravedlnost jen svět, který funguje tak, aby mě to vyhovovalo, abych já nebyl poškozený. Jo, ale to neříká v podstatě nic, jo, protože vaše nepoškození může poškozovat někoho jiného. Zatímco, když třeba řeknu vesmírný objekt hvězda, tak si velká většina lidí představí něco vesmíru fúzující koule plynu. Takže tady ta definice je víceméně jasnější, když už ne úplně jasná. Člověk, jo, co neví, jak řešit problém, který já považuji navíc za vážný, pro mne v podstatě nemá v dané oblasti žádnou hodnotu, jo? A tak, pokud nemá potenciál i v jiných, pro mě zajímavých oblastech, třeba spousta lidí z ANCAPu, vlastně jsou pro mě nepoužitelní, jo? A tudíž nemám zase ani já potřebu ho nějak chránit, nebo mu cosi zajišťovat, jo? Ani jeho práva. V tom případě si musí prosté přežití či blahobyt zajistit jiného ochránce, kterému bude imponovat třeba něco jiného z toho, co dělá, jo? Hodnota, jo, pro mě mimochodem nerovná se automaticky tržní hodnota. Tržní hodnota je to, co si lidé myslí, že to má, anebo kolik za to jsou ochotní dát. Neříká to nic o tom, jakou to má skutečnou hodnotu pro mě, nebo pro všechny okolo. Kolikrát zjistíte, že tržní hodnota je buď moc vysoká, anebo naopak moc nízká, anebo prodáte za tržní a pak se divíte, že jste prodělali v tom smyslu, jo, že jste věc potřebovali a teď ji nemáte a neseženete ji už, jo, protože
pro vás tržní hodnota byla hodnota v tom okamžiku, jo, ale ne v celém vašem časovém pásmu preferenčním. Mám další dobrý citát. Kapitalismus je prý jediný systém, který na rozdíl od bolševismu dlouhodobě funguje. Konec citace. Takhle jo, dejme tomu, ale definujte mi, co je pro vás ještě funguje a co je to pro vás dlouhodobě. Ona totiž třeba i erupce sopky dlouhodobě funguje, že jo? Dělá, co má. Chrlí lhávu, popel, plyny, šutry a pyroplastické proudy. Když má vhodné podmínky, ale jestli to je k něčemu užitečné pro místní, toť otázka. Dřevěná noha, že jo, taky funguje i dlouhodobě, když nemáte živou. Ale robotická proteza bude vždycky lepší, že jo, pokud už ne vlastní noha. I motika funguje, že jo, a dokonce ještě třeba déle než třeba traktory. Jo, tak proč všichni nepoužíváme na polích jen motiky, když vlastně motika dlouhodobě funguje? Kapitalismus totiž v sobě zahrnuje jak postapokalyptickou společnost bez států, jo, kde lidé hladoví, stejně tak ideál anarchokapitalismu, kde zmizela chudoba, lidé zbohatli a rovněž nejsou státy. A obojí svým způsobem vlastně funguje, jo, stejně jako funguje příroda. Bez ohledu na stav okolí, organismy v něm dokáží z hlediska druhu a často i jednotlivců nějak fungovat či přežívat, jo. Ale zase otázka je, co to je nějako fungovat či přežívat, jo? Také je docela zajímavé, že když východoindická společnost nebo kolonisté v Americe zabíjeli a zotročovali, mohli za to určitě jen státy. Když to též provedlo v roce 1968 jako invazi Sovětský svaz, ergo společenský států, už za to záhadně nemohl stát, ale jakási komunistická ideologie, nebo spíš dokonce i komunismus podle některých. Že by dvojí metr, kde se to hodí? Jo, takže nás vlastně napadla neexistující, bezstátní, beztřídní společnost? Dobrý, no. Pak je tu ještě skrytá tvář propagandy, jo? Totiž čím víc subjekt A poukazuje na to, jak je subjekt B v pytli, nebo jak je to větší blbost, tím spíš je potřeba se ptát, jak moc je v pytli subjekt A, jo, když potřebuje neustále do někoho kopat. A jestli to spíš není jenom otázka víry. Jo, protože je jasný, že pokud třeba vlastníte Bitcoin, nebo jste anarchokapitalista nebo komunista, tak asi těžko budete hanit to, co vlastníte nebo máte rádi. Že jo. Tím spíš se snažte najít člověka, který vlastní třeba Bitcoin a přesto proti němu má keci. Jo? Protože tam je aspoň nějaká šance, že se snaží mít alespoň nějaký trošku, jakoby řekněme, objektivnější pohled na to. Jo? Já třeba vlastním fotovoltaiku, jo? Vydělávám na ní, řekněme, ale to neznamená, že si neuvědomuji její zápory, že jo? Ať už ekologický, že jo? Nebo případně ekonomický. Jo? Já vím, že tam jsou, když jsem ji stavil, že jo? Ale prostě to furt neznamená, že bych ji neměl rád, že jo. Kvalita si myslím by měla mluvit sama za sebe, že jo. Pokud není, tak je třeba špinit, jo, to je to otázka. A na závěr, jo, je mi prostě fuk, jo, co tady kdo za 30 let pokazil, jo, a jak si říkal, jestli socialisti nebo komunisti. My jsme totiž měli dalších 30 let na toto napravit a vylepšit to, jo. Pokud je třeba neustále kafrat, jak to tady stojí za houby, jo, se započtením toho, že stejný level by měl i tak sám o sobě za 30 let vypadat zcela nějak jinak, tak jste blbí vy a ne ti před vámi, že jo. Bylo to rozkradeno? Takhle, za druhé světové války to bylo všechno rozbombardovaný a přeci se to zvládlo postavit. Stěžujeme si na paneláky a jejich byty, ale prodávají se dneska za miliony průměru a svádíme to na jakési komunisty, co má potom říct třeba taková Hiroshima nebo Nagasaki do prčic. Jo, takže odkaz poslední dneska je oldtokyo.com Peace Memorial Park Hiroshima 1960, jo, to máte 15 let potom, jo, a v podstatě byste nepoznali, že tam něco bylo, jo.